o židli se tvrdí mezi designérama nebo v tady té komunitě, že to je jakoby nejtěžší úkol vůbec. Protože to je hrozně vyčerpaný téma. Jsme chtěli vlastně jakoby relativně obyčejnou utilitární židli, která má ale vlastně jakoby současný výraz. Ta bezpodružková vznikla omylem, vznikla náhodou a vlastně, když jsme se chytili nějakého krásného detailu, tak už to šlo potom jakoby samo. Chtěli jsme do toho propašovat tu technologii, tu zručnost Javoriny jako takový. Ty vlastně jsou schopní se popasovat i s takovýma detailama, který vlastně nám žádná jiná technologie, než to obrábění toho masivního dřeva příliš jakoby nenabídne. A to je právě princip jakoby tý Javoriny, toho masivu. Nejsou žádný vruty, to je jenom čistě krásně nádherný, zapuštěný detail, nohy do operáku bez použití šroubu. A v ten moment tady můžeme mít dvě krásné produkty, které jsou svébytné a každá je nezaměnitelná a charakteristická svým způsobem.